Ne, já ho vidím. Krejte mi prdel. Nikde nikdo. Jsem na místě. Co se kde stalo? Pryč, bouchne to. Ale prdy. Nepřítel na sračky. Krejte mě. Popsaďte ten flek. Nikam nezdrhejte. Uhni. Tak a já vás povedu. Pojďte sem, tady mladýmu natrhli rýpák. Běž, přidej! Fofrem zpátky. Držte se u sebe. Na místa a čekejte na rozkazy. Na ně, hovada! Hlaste se mě! Ne, já ho vidím! Krejte mi prdel! On my way. Ne, já ho vidím! Krejte mi prdel! Uhněte! Házím granát! Uhněte! Házím granát! Ne, já ho vidím! Krejte mi prdel! Krejte mi prdel! Je po prdeli. I'm on your side. Krejte mi prdel. Ouch. Hang on, I'm coming. Krejte mi prdel. Krejte mi prdel. Ale prdy! Fofrem zpátky! Na ně, hovada! Ale prdy! Uhni! Krejte mi prdel. On my way. Negative. No sir. Negative. Tak a já vás povedu. Affirmative. Negative. No. Pryč, bouchne to. Krejte mi prdel. Be right there.